Takže, nebyl jsi jistý svým vzhledem na rande? Tohle je unikátní experiment, kde na rande vzhled nemá žádný vliv. Ale roli hraje pouze charakter. Sleduješ totiž rande naslepo. Pravidla jsou jednoduchá. Holka se zeptá na otázku a v každém kole vypadne jeden kluk, který dá nejhorší odpověď. Ale pozor, je tady nulté kolo, kde naopak kluci odpovídají agresivně a tak, jak by nikdy v reálném životě neodpověděli. A možná i nějaký holky urazí. Tak ahoj, já jsem Venice, je mi 28, myslím. Mám ráda. Mám ráda flirtovat, proto jsem dneska tady na rande naslepo. Jsem zvědavá, co mi čeká. To jsme rádi, že jsi tady. Máme dám taky. Co kdybych s tebou chtěla jít na výlet, který máš naplánovaný jenom s kámošema? Jednička. Řekl bych ti, že se posrala vlastně, co to meleš. Já napomenu bych pro nás dva, ty jsi byl další tři kámoše. Tak jako prostě tohle by nešlo, řekl bych ti, ať jedeš buď s něma nebo bez, se mnou a... prostě bych tě poslal do řidi a prostě tady vlak nejede. Buď my nebo kámoši. A jo. Děkujeme. Dvojka, udělal bych ti ohromnou scénu, začal bych ječet, házet věcma po celém bytě. A nej bych utíkal. A neustále bych jakoby opakoval dokola, že se prostě takhle nemůžeš chovat, že přijde mi to šílený, už jenom to, že ti to napadne někam s mýma kamarádama, když jsem si dal tak strašně záležet, abych měl s nima krásný čas. A asi bych tě okamžitě nechal a smazal bych si tě všude a dal bych tě do blokace. Trojka, řekl bych ti, že jsi si úplně zešílela, že máš být doma, uklízet, vařit a až přijedu, tak tam má být totálně vydrhnuto a ty máš čekat nahatá v posteli jenom s jídlem a říct, jak jsi to užil. Ale neptat se jen na detaily, jo? Ani se neptat, jestli jsi tam někým něco měl, nic takového. Prostě jenom být a být vůbec ráda, že jsem se vrátil zpátky. Dobře. Čtyřka, já první věc asi to bych ti řekl, abych měl asi náběh na záchvat v první chvíli. A moje hlava mi bouchala jak svině, řekl bych ti, jako jestli si náhodou neděláš prdel. Pak bych ti řekl, ty vole, kurva, já chci mít jednu normální chvilku bez tebe, jak normálně žít jak člověk, ty vole, mezi chlapama, vole, dělat kundoviny. A ty se mi budeš srát i do těch zasraných jednoho dne v tom roce, kdy chci mít klid, ty vole, a prostě tam rozjedeš na mě sračky, ty vole, že bouknu dnes má, ty vole, a řeknu ti, dobrý, já ty dveře opravím, až přijedu, ty vole. On to rozčertil, ty pobrý. Já jsem se rozčílil, ty vole, normálně, ty vole. Ten to má prožil, ty vole. Já ty dveře opravím, až přijedu. Já jste pojď představit, jak mi mu to skurvila, tu situaci, vole. Já bych, ty vole, tě zamknul doma prostě, chvilku bych klíč, nechal bych tě tam, mi to úplně jde. Až nechci, že většinu přijedu. Já bych tě zamřel doma. Já bych se k sobě, já to myslím. Okay. Tak šestka. Já bych jsem ti řekl prostě, nejdřív bych ti řekl, počkej, já si musím zavolat, zavolal bych všem kurvám, kterým jsem chtěl strávit čas prostě bez tebe. Smolal a řekl bych v pohodě a zůstanu doma. Bys volal dlouho. Vadil by ti volný vztah? Šestka, vadil by mi volný vztah. Nedokážu ani pochopit, proč nikdo teda tomu říká vztah, když ten vztah je volný. Já jsem to nedokázal nikdy pochopit, nikdy nedokážu pochopit a myslím si, že volný vztah by u mě neexistoval. Děkuji. Pětka, co je podle tebe volný vztah? Volný vztah je pro mě to, že... Můžeš takový mít... jako otevřenější v tom slova smyslu, že třeba někde něco s někým můžeš mít popři tom vztahu, ale budete si to vzájemně říkat a budete se o tom vzájemně informovat. Budete si vzájemně... Aby to vlastně nebylo jako podvádění, ale prostě volný vztah, seš v něm volný, můžeš si v něm dělat, co chceš. Za mě takovýhle vztah netoleruju, je to úplně zbytečný, nenazýval bych to ani tak, jak jsi to nazvala. A na to bych promiň, šestky přitakávám pět. Takže volný vztah absolutně netoleruju a vím si, že tohle stavování vlastně neznám, to jsem se zeptal, co to znamená. Top G. Čtyřka. Za mě musím souhlasit s klukama. Volný vztah prostě nemůže být jednoduše vztahem, že jo? Za mě určitě ne.
Trojka, jako volný vztah, jako vztah bych nechtěl, maximálně, že by to bylo na nějaký kamarádský úrovni, že si řekneš, jo, hele, spíme spolu, ale nechodíme spolu a můžeš spát i s někým jiným, tak to je mi ve finále jako jedno, ale vlastně už jenom, kdyby mi nějaká holka navrhla, že chce volný vztah, tak vím, že to není holka pro mě na život. Takže dokonce, takže kdyby jsi měl nějakou holku, tak mm-hmm. do konce života nebudeš žádnou jinou spát. No. Proč se na tohle dáš na mě? Tak odpověz. Hele, takhle, já to řeknu takhle. V ideálním světě, kterým bych chtěl žít... Ale je, žiješ? Můžete mi neskákat do řeči, paní, co jste přišla? Děkuju. Takhle, hrozně bych chtěl, aby to tak bylo. Jakože chtěl bych mít fakt vztah, kde do konce života budu mít prostě jakoby jednu partnerku, vezmu se s ní, budu s ní mít rodinu a nebudu mít nikým nic jiného. Nevím, jestli je reálný, protože není. Jsem to nikdy jako nezažil, ale chtěl bych určitě, aby to tak bylo a minimálně se o to 100% budu snažit. To jest to jako dopadne nebo ne, to už jako samozřejmě nevím a upřímně tomu moc nevěřím, že to jako dopadne, abych byl upřímnej, ale určitě bych to chtěl a minimálně se o to budu snažit třeba do 40, pak už na to seru. Dvojka, za mě dovedu si to představit, kdyby jsme začínali jako kamarádi, nějakým způsobem by tam fungovala spíš jako ta chemie, ta přitažlivost jako fyzická. A pak už by to bylo asi na nás, jestli bychom se do sebe jako zamilovali nebo ne. A v momentě, kdybych byl zamilovaný, tak vím, že bych to určitě dál jako nezvládl. Takže bych určitě chtěl pak jako ten vztah mít normální. To byl byste všichni žárlivci, koho mám pak vyřazovat. Jak to neužijete, je to úplně jedno. Mě to vůbec nevadí. Já jsem rád právě úplně. Stavuj nohy, kde chce. Jo, já to miluju. Já to vyhledám. Já to já miluju, když normálně chodíš s prakem, ty vole, letíš naproti vole. Já ti budu věrnej. Já to pak večer ochutnám všechno. Sorry, jednička. Já bych to asi nezvládl, prostě když toho člověka mám rád, tak prostě chci pro něj být jenom ten jediný člověk. Takže určitě ne, ale jak zaznělo v určitém věku, třeba když už prostě v pohodě všechno a potřebuji se ten život zpestřit, jako kyně třeba jako do trojky vzít k sobě, proč ne, třeba to zpeprní ten vztah. Tak oprní. Samozřejmě ten vztah opeprníme, ale ranec. My bychom do trojky si chtěli vzít kámoše mýho. Můžem nějakého kuchaře s pepřem? Okej. Ale tak já vyřazuju pětku. Tak já jdu. A pětku vyhazuju, protože nevím. Mi řekl čus. Že moc vytám, co jde místnosti, vole. Pokud bych se chtěla odstěhovat do zahraničí, byl by schopný jet se mnou? Jednička. Velmi důležitá otázka. Dokážu se představit, vypadnout tady má zažít něco nového, něco budovat v tom životě, takže obrovská šance něco zase zažít, takže určitě, jo? Aha. Like it. Dvojka, určitě bych to s tebou probral, určitě bych to nesmet ze stolu. Myslím si, že bychom se dohodli nějak, že by to mohlo fungovat, takže bych mohl vykonávat práci u nás tady v Čechách a zároveň ve svém volném čase, který mám docela dost, přes nějaký období bych určitě chtěl trávit čas s tebou. Záleželo by na tobě, jestli bys na to přistoupila, nebo ne, ale vzhledem k tomu, kdybychom se milovali, tak si věřím, že bych určitě našel nějaký kompromis. Tak si věříš. Nádhera. A můžu jenom prosím tu otázku ještě jednou? Ty se na to ptáš ale pořád, ne? No, tak ty hodně zapomínáš. Ne, kolikátka ne. Seš? Dvojka. Jasně, hraj to tady, bej. Ty jsi kolikátka jako? Pokud bych se chtěla odstěhovat do zahraničí, byl bys schopný jet se mnou? Jo. Trojka, dovedu si to představit jako žít v zahraničí a obecně třeba přes zimu bych nechtěl jako žít v Čechách a chtěl bych žít přes zimu někde prostě v teple a zároveň pracovat jako odtud, jako by z toho tepla, takže dovedu si to představit jako určitě vybrat nějaký místo, který bychom jako chtěli společně, ale nejsem úplně za to, že nutně musím žít v zahraničí, že je to nutnost, klidně budu žít půl roku v Čechách a půl roku v zahraničí, ale kdyby to dávalo smysl, tak proč ne? Jedinou podmínku mám, že by tam muselo být teplo. Jako určitě ne do Norska nebo někam, kde je zima. Ale někam, kde je teplo, tak tomu jsem open. Okay. Čtyřka, za mě si myslím, že je strašně důležitý probrat,
aby ani pro jednoho z psychických stránky tady jakoby ta Česká republika ho nesvírala nějakýma jistýma věcma, který já bych třeba díky tomu, že můžu jít do toho zahraničí, bych utíkal od nějakých problémů, který mám třeba tady v České republice. Pak bych tím zhoršoval i ten o tom se nebudeme bavit. Pak bych tím jakoby právě horšil i ten vztah v tom zahraničí ty svojí přítelkyni, takže tohle je potřeba jako podle mě... Jako mě myslíš. Přesně tak. Tím je potřeba jako probrat podle mě předtím odjezdem všechny tyhle ty skutečnosti a následně na to nejsem proti odjet prostě do zahraničí a začít žít v podstatě nový život někde jinde. Takže s New Yorkem bys byl v pohodě? Byl bych, ne, já bych byl, neměl bych problém s žádnou zemí na světě. Takže s New Yorkem bys byl v pohodě? Úplně v pohodě. Nádhera. Čau, baby, šeská. Dobře, ale... Hele, já bych se s tebou neodstěhoval, no. Neodstěhoval? Já se omlouvám. Já bych to, já ne. A kde žiješ? Já teď žiju... Karlin. Paraguay. A tak co mi řekla, kde žiješ? Kde žije? Tady, ne? A kde tady? Karlových Varech. Aha. Ty bys byl radši se mnou v Karlových Varech. 100%. Místo New Yorku. 100%. To bys mi nabídl to. Ano. Já bych to nenabízel. Já jenom ti chci říct jednu věc. Hoši. Já bych se neodstěhoval, protože já tady mám závazky, které nemůžu z dálky opečovávat a rád je opečovávám a jsem tady pro ně rád. A pro mě život zahraničí už není, já jsem si život zahraničí už zažil 10 let. A ale se mnou ne? S tebou ne, ale já, abych ti řekl, já vydávám dceru, abych bez ní neodjel. OK, Takže, ne, to byl hezký důvod. Až krásný hlas. Nevím dost. Takže se to zachrání. A kdo mi nějak oponoval? Já. Ne, a jo, vlastně ty, ale ty jsi řekl, a to byl hezký. Čekaj. Tak trojka. Co? Proč? Jak to srala, ne, úplně, ale... Co? Ale jak jsi si hodně rád mě. Jak tak je stát? Random číslo. Co? Jak by ses postavil... Urychleně. ...k tomu, když by chtěl jít do Clash of the Stars? Yes. Tak já bych ti řekl, zlato, máš to zapotřebí, potřebuješ to. A ty by si mi řekla. Byla by si ticho takhle. Já bych ti řekla, ne, nepotřebuju vlastně. No a já bych ti řekl, vidíš, my ty tohle nepotřebujeme. Pojďme žít jinak, normálně, nejak blázni. Tam chodí sami psychopati. Cute. Yes. Čtyřka, zeptal bych se tě. Chceš tam opravdu tak moc zlato? No, já nevím. Ženská a jsme u toho. Kdyby se tam opravdu tak strašně moc chtěla, tak bych řekl, pojďme na to, podpořím tě, budu u toho s tebou, zvládneme to společně, Clash of the Stars si přímo pro tebe. Ale pokud nevíš, tak bych tě nechal ještě nějaký čas na to, ať se můžeš určitě rozmyslet, ale jinak bych držel úplně při tobě, prostě, to je jasný. Kámo, to je ulhanejka. Je pravda, že ty si dneska ještě nelhal. Kdybys byl Pinokio, nos máš až na zem, debil. Ale to by rostl karek, že more, tak normálně vypadá, že more mamut. Pardon, co omlouváme, promiň. Dvojka, já bych si tě zeptal, jestli jsi trošku vymrdal. To asi značí, vole. Ne, asi nevím, asi bych si tě zeptal, jestli máš třeba horečku, takový to, myslím, lásko, prosím tě. Dám ti čípek. Začni uvažovat trošku nad životem. Máme tady rozpracovaný nádherný stavek, tak ho nekurujeme. Jo, takže byli. OK. Jednotka, prostě Clash je Clash, jsi hezká, určitě baba a... Vy to nevíš. Úplně, asi to myslím, slyším to nahlas, yes. Ne? Takže určitě bych tě jako tam nepodpořil. Ale v bojových sportech by tě podpořil, ne? Dobrá. Vyhazuju dvojku. Promiň za vyhazov. Jak moc je pro tebe důležitý první dojem? Hodně, protože když tam jako na začátku nastartuješ nějakou chemii mezi váma, tak si myslím, že v pozdějších rolích to bude pak těžší,
že si jako nesednete a později vlastně se budete zkázet, budete se snažit splanout tu jiskru, tak to bude také trápení, nuda, šeď a... Čtyřka. Já si myslím, že první dojem je strašně důležitý. Co se týká i fyzičná, tak ty lidi poznají prostě na sobě, jestli tam bude nějaká chemie. Myslím, že je strašně důležitý první jako tón hlasu, když já seším u té ženy, tak je pro mě strašně důležitý, jaký je, jak na mě zapůsobí. A jaký je můj tón hlasu? Neskutečný úplně, já úplně tady slintám, jsem úplně v píči. Za mě je první dojem vůbec není důležitý. Jaj, vole, on je úplně. To je Tinder bez fotky, víš. Já jsem chtěl říct, že vzhled za mě není důležitý do té doby, dokud nejsi hnusná kundá. Ten byl, ty vole. Ale prostě, jak to jde, víš to. Co si budem? Ne, možná nejmej pitka. Ne, já nevím. Za mě první dojem jako úplně až tak důležitý není. Ale samozřejmě, když se ti ten člověk to na první pohled nelíbí, tak ani nemáš jako důvod se s ním vidět po druhý. Takže... Ty jo, to je všechno nebo ještě někdo? Všechno, všechno. Sakra. A kdo byl první? Jednička. a které čísla tam zůstaly? 1, 4, 6. Yes. Tak jednička jde pryč. Které jsi zaslíbaš vydávat. Tady čou tady. Ah, to je přirozený, to byl asi, víš? Jsi prostě jako král. Jdeme na další. Jak poznáš, že jsi se zamiloval? Poznám to tak, že bez toho člověka vůbec nechci být. Že s tím člověkem je hezky a nechci trávit čas bez něj. A když jsem bez něj, tak je mi to hrozně na hovno, je mi smutno a cítím se vzduchoprázdnej. Aha. To je nádherný, ale. To bylo celý. To je celý, já nepotřebuji. Čtyřka. Za mě to je ve chvíli, kdy já se prostě za tím člověkem strašně těším, kdy ve všech věcech, když jedu, kdybych jel třeba tramvají, cokoliv, tak vidím všechno pozitivně, ve všem ty pozitiva hledám, jsem prostě nabitej tou pozitivní energií, poznávají to i ty lidi kolem mě a prostě jsem šťastný. Těším se za tím člověkem, prostě baví mě s ním trávit ty chvíle a to je prostě pro mě chvíle, kdy jsem zamilovaný. OK. A poslední? To byl všechno. Poslední. To byl poslední, jo. Co jsi tam říkal s tou tramvají? Že třeba jedu například tou tramvají a ve všem... A ty jezdíš tramvají? Ne, nejezdím tramvají, ale... Já jezdím, ale nejlepšíma kárama, blázne. A čím jezdíš? Rolls-Royce za tak, co je? Okay. A ty jezdíš tramvají. Jenom šestáckou. A ty jezdíš tramvají? Já jezdím tramvají. Dobrý, já jezdím tramvají. Ne, tady máme háze. Tak, co, kdo tam zůstal? Jednička, 4, 6. Tak jde pryč. Tyjo, teď je to velmi náročné. 4. Jsi král. Čau. A? Čau, bejte. Jaroušku, tak to takhle jsme zůstali. Tve na mě jdou ty Asiatky. Chcete narvaný chytrý hodinky? Mám tady pro vás Niceboy Smartwatch GTR. Do konce ledna na ně máte slevu 40% plus dopravu zdarma po České i Slovenské republice. Stačí zadat slevový kód Práža 40. Budete mít pod dohledem zdraví, pohyb i spánek, takže jak se říká, nemůžeš být zmatený, když všechno vidíš. Baterka vydrží až 5 dní, takže i když půjdeš třeba pěšky z Brna do Prahy, tak pořád budeš mít všechno pod dohledem. No a odkaz na hodinky máš v popisku pod videem, takže se na to určitě podívej. Hodinky od Niceboye. Ahoj, já jsem Petra, jsem 25 let, miluji cestování, dobré jídlo a mám slavost pro sportovce. Tak to jsem já. To je o tom. Silový žraní. Tak, co si myslíš, když má holka umělá prsa? Jednička. Za mě v pohodě. Rád si pomačkám. Rád se s ním poňuňám, takže v klidu. Odnotil bych to velice pozitivně spíš. Dvojka. Za mě je to úplně v klidu taky. Takhle, nevyhledávám to, mám rád i přírodní prsa, možná i o trošku víc, ale pokud to tý holce může pomoct nějak třeba v sebevědomí, tak je to v klidu. Trojka, dělo jako svině.
Já jsem velký fanoušek a jak Kuba říká, že to může pomoct jí, tak... Dvojka. Jo, dvojka říká, že to může pomoct sebevědomí jí, tak... Karma. Trojka říká, že to může pomoct jí. Nesměj se. Teda jedničko. Teda. Number one. Takže jednoznačně schvaluju. Čtyřka. Za mě to není v pohodě. Já mám určitě rád přírodní prsa, protože musí být podle mě trošku jako padat. A za mě ty umělý prostě. Dneska si tam ty holky dávají prostě strašně moc mililitrů a za mě prostě jsou strašně tvrdý. Ty mají prostě takový symetrický tvár a to mě prostě nebaví na té holce. To jsi ještě neviděl pořádnou práci. Já ji mám doma teď. Petra. Výborná odpověď. Za mě lepší přírodní prsa, ale samozřejmě chápu, holky si udělají i umělý prsa, protože chápu, že to je jedna z věcí, kterou neovlivníš. A bohužel můžeš si zvětšit penis a zmenšit také můžou, takže jako v pohodě. No. Šestka. Za mě, já jsem teda velký fanoušek prostě prsou celkově. Ale chci jenom říct, že mám rád přírodní prsa, ale dobře udělaný umělý prsa jsou taky skvělý. Prostě za mě je to takový, prostě jo, jako v pohodě. Česká je dost nervózní. Jo, děkuju, takže jo. Tak, čtyřka ven. Říká se, to mi nevadí, ale... Aho. Čau. Hej, a byla naprej. Ty píčo, tě se vyhodil. Tak, jak moc bys chtěl veřejný vztah a po jaké době bychom to oznámili? Šestka. Já bych asi moc veřejný vztah nechtěl, protože by jsem se nechtěl vystavovat nějakému tlaku veřejnosti. A chtěl bych, aby jsme to udrželi jako hlavně mezi náma takový čistý, protože ono většinou, když ten vztah je veřejný, tak do toho vstupujou okolní světy, což je úplně hrozně na hovno za mě. Pětka. Já bych rozhodně veřejný vztah nechtěl, protože láska patří do soukromí a proto je po všechny Love Islandy a takovýhle pičoviny. Číslo? Číslo 3. Já bych taky určitě nechtěl veřejný vztah. Za mě jsou věci, které patří na net a jsou věci, které nepatří. A za mě vztah prostě není něco, co... Mně nevadí, že to nikdo jiný sdílí, ať si každý dělá, co chce, ale já osobně určitě nechci sdílet jakoby svůj vztah na netu. Jsou podle věci, které patří do soukromí a tady to je jedna z nich, protože to je fakt bolí. Dvojka. Když už veřejný vztah, tak držený nějak trošku jako zkrátka. Asi by se to muselo trošku jako víc hlídat, ale asi bych byl otevřený pro obě dvě varianty, ale určitě bych nechtěl zasahovat do úplného soukromí jako toho vztahu, i když vím, že to by bylo asi těžký, no, takže spíš ne. 50 na 50, takže spíš ne, to naprostá pana, takže ne. Jednička. Já jsem asi taky tak 50-50, ale jako nevadilo by mi to, zas bych to těm lidem nepodsouval, prostě každý druhý příspěvek s tou přítelkyní, prostě jednou za čas bych klidně něco vypustil a je mi to jedno. To zas ne, to víš, co, nechceš to úplně podsouvat furt, yes. A zas mi nevadí prostě, že to nikdo bude vědět, jako whatever, nemám co skrývat. Tak asi 5 ven. Vítězství. Co kdybychom šli do restaurace s tvojí rodinou a já bych se nevhodně oblékla? Řekl bys mi to? Jednička. Jako kdyby to bylo jako too much, tak by jako si něco řekl, ať se aspoň něco schová. Jako zase jdem na rodinu večeři, že jo? Takže určitě nemusí vidět všechno. A upřímný vztah, že jo? Takže bych to vypálil, to okamžitě převlečeš a nesereš mě. Dvojka. Asi bych ti řekl, že jsi moc krásná, strašně ti to sluší, ale že tohle to prostě asi ne, jako. Že si myslím, že jsi jako člověk, který si zase může říct všechno, ale prostě musíme zachovávat nějaký jako dekorum a
takže kodex, bych tě, kodex, takže jo. Bych tě asi poprosil a chtěl bych si to říct tak nějak hezky, jako... Kamu, tak jsme tady za sebe každý, ne? Přesně kvůli tady těm lidem. A pak do vás můžete, prosím tě, běž se prosím tě, promiň, že to bylo taková interní věc, ne? Můžeš trojko. Okej, trojka, co to znamená nevhodně oblíknout? Nevhodně obléknout, no tak hodně vyzývavě, pak jakože okay. Hodně odhalený by to bylo. Mm-hmm. Ale bylo by to normálně oblečení, nebyly by to třeba jenom nálepky? Okej, okay. Ale jestli by to bylo oblečení, tak je to za mě v pohodě. Jakože nemyslím si, že existuje jako něco, co by bylo úplně nějak přehnaný. A já jsem s tím fakt v pohodě, ale jako by to myslím vážně bylo. Dobrý, já jsem si to měl na vtip. No, jasně. Ne, za mě to v pohodě, prostě holka by si měla oblíkat, jak chce a jít do toho nemám co kecat. Takže hele, někdy by holka přišla moc vyzývavě. A šli bychom na večeři s mojím tátou, tak bych se bál, že můj táto by chcípal na večeři. To je jedno. Ale samozřejmě já jsem zase upřímný člověk v tomhle a kdyby to bylo až moc, tak by jsem ti to na rovinu asi řekl a řekl by jsem ti, zlato, prostě tohle se nehodí, pojďme si to vzít prostě potom, až přijdeme někam a pak budeme mít hezký večer spolu jenom my dva. Asi trojka ven, chtěla bych se rodičům líbit, takže by byla ráda, kdyby jsme... Sakra. Skandál. Velká chyba. 100% žena, 100% bez oblečení. Když jsem nepříjemná, tak je agresivní. Tak brada. No, tak se půl najít jinam. Tak já myslím, že jak půl na kvůl máme vejce! Ahoj, já jsem Michela a je mi 20 let. Ráda zpívám, ráda tančím a poznávám ráda nové lidi. Tak to si tady správně. Kdo by podle tebe měl platit na rande a potom ve vztahu? Ok, zajímavé. Jednička? Za mě 50-50, prostě jsme v tom vztahu na půl. Když já zaplatím někdy víckrát, ale za mě určitě nějaká vyrovnaná hranice. Ty už platíš víckrát, vole. Tak jako jednou za čas platíš. To je 60-40, kámo. Ta matika, kámo. To je hrozný, vole. Dvojka. Možná budou někteří pranýřovat, ale já jsem taková stará škola. Já si myslím, že 80% by měl platit chlap, protože já to beru tak jako, že... se strašně rád vždycky jako postarám o tu babu a nemyslím to tak, že bych si ji chtěl nějakým způsobem jako platit nebo že bych chtěl ukazovat to, že vydělávám peníze, ale spíš si myslím, že to tak prostě má být nějakým způsobem. Žena zase do toho vztahu přináší jako úplně jiné věci a není to jenom o těch financích. Já Šest. Jdeš hubou, neříkej k tomu nic. Kdo byl tenhle týpeček? Ten má se s kým mluvil. Dvojka. Okay. Trojka, já souhlasím s dvojkou, co říkala, já jsem v tomhle taky asi ještě jakoby stará škola a neříkám, že musí týpek platit úplně non-stop všechno a nechci, aby to byla samozřejmost, ale vlastně to tak ve finále je, že třeba z 90% tak většinou je, ale zároveň ta holka musí zase dělat prostě holčičí věci, takže dáváme to také větší smysl. Jako to třeba otičí věci. Čtyřka. Za mě určitě by měl většinou platit jako chlap, ale zase je potřeba dát i ty ženský prostor, protože ona taky sama někdy sama za sebe chce jakoby zaplatit třeba večeři nebo něco tomu chlapovi, udělat mu tím radost. Takže jí bych dával určitě prostor taky, ale jinak je pravda, jak říkala jednička, dvojka i trojka, prostě ten chlap by se měl spíš postarat, měl by ukázat, že může mít oporu ta ženská v tom chlapovi, ale jak jsem říkal, dávat ty ženský prostor taky něco koupit nebo něco zaplatit určitě. Pětka, já jsem východní muž, takže za mě by měl prostě platit chlap věci, ženská má jiný kvality, měl by se domluvit jako tak, že ona něco třeba dělá jako víc v domácnosti, bude muset víc snášet to, že ten chlap není doma, protože vydělává peníze, ale platit by měl zhruba ze 100% chlap. Zhruba, z toho zaokrého. Hele, šestka, já tady nebudu používat čísla procenta jako tady ostatní, protože to je uhozený úplně, protože ženská nikdy není o číslech. A já jenom chci říct, že já se rád postarám o tu ženu, kterou mám rád. Samozřejmě
když mi bude chtít koupit dárek nebo je pozvat na večeři, samozřejmě nějakým způsobem to přijmu, ale hrozně rád se jí odděčím tím, že to budu moct zaplatit. Ty krávo. Nejhorší, jestli teda musím vybrat, jako musím říct, že všichni řekli v podstatě fakt jako v pohodě věci a určitě je to fajn, ale jestli musím teda někoho vybrat, tak myslím, že jednička byl 50-50. Jo. 50-50, ale víc platí on. To je ten matematik. Tak bohužel. On neumí počítat, on mi nic zaplatil. Bro, paje. Já to vidím tak. To je paní bracho. Jak je mu, vole? To jsi byl ty? To jsem byl. This what it is. Nevadí. Tam jsou nějaký kolejovce. Co bys dělal, kdybych přinesla domů kytku od nejlepšího kamaráda po tom, co jsem s ním byla na kafe? OK. Kdo začíná? Ty jo, vzhledem tomu, že já se hodně bavím spíš jako s klukama. Tak to je hodně dobrá otázka. Hele, šestka. Za mě, jestliže by si měla třeba svátek, narozeniny, dokázal bych to pochopit úplně v pohodě, ale v tu chvíli, kdyby ti dal kytku asi jen tak, tak to pro mě znamená, že ten kamarád asi z toho vidí něco víc. A já bych se tě zeptal, jestli prostě je to jako v pohodě. A ty, kdyby si mi řekla, jako, že jo, jasný. A pak by si mu večer psala, jako, že ta kytka fakt na ním myslím furt, víš? Že jsem ti vzal telefon a rozbil jsem ti ho a ty tu nezalil. Ale jestli, že by si měla na rozkyt nebo něco, tak bych to v pohodě úplně vzal. Jako, asi. Jasně. Jo, to je dobrá odpověď. To beru. Děkuju. On ti rozbije telefon, a je to dobrá odpověď. Kamo! Ne, tak jako chápu. Jako... Pádnej důvod, že jo? Jasné, je to tam. Pětka, já jsem s tím úplně OK. Já bych s holkou, která přijímá kytky od někoho jiného a nevěřil bych jí 100%, tak bych s ní ani nechtěl být. A myslím si, že vždycky ty hranice určuje ta žena, že pokud dostane kytici od kamaráda, tak jsem s tím úplně OK. Mm-hmm. Čtyřka, za mě to asi v pohodě, když tu kytku přineseš domů, protože pokud jsme ve vztahu, tak asi sama víš, komu patříš nebo s kým jsi. Takže bych neměl mít pochyby o tom, když se ti může věřit a ty můžeš věřit i mně. Takže za mě jako je to úplně v pohodě, ale musí to být doma všechno v pořádku. Ne. Takže tak. Hezky. Trojka. Hele, hrozně by záleželo i na tom vztahu, jako, jaký máš s tím týpkem, ale v momentě, kdybych viděl, že ho prostě nebalíš, tak s tím jako nemám problém, protože ve vztahu by se mělo věřit. A v momentě, kdy ty holce nevěří, tak s ní prostě ani nemáš bejt. A nemám rád taky to podezřívání, že prostě hej, tenhle udělal tohle, teď ti dal tady to a zbytečně se hrotí prostě kvůli nesmyslům. Takže já jsem s tím v pohodě v momentě, kdy nevidím nějakou extra náklonost k tomu týpkovi. Yes. Dvojka? No. Ale vy podle mě hrozně kecáte tam. Vy prostě... A já to řekl dobře, já jsem nekecal. Já jsem nekecal. Přímo jedině. Dvojka? Nejdřív bych se na tu kytku podíval, kdyby to byla tvoje oblíbená, tak bych ti řekl s klidným hlasem, kdo myslí, že ji vybíral, lásko. To je dobré. To píšči, vy máte dost. A kdyby to byla neoblíbená, hej? To jsem nevybíral, já. To je všechno? Jo. Yes. Ty vole, tak ale kluci... Vy jste prostě jako ve finále řekli všichni to samý, že jo? Jak mám teďka někoho vyřadit? Já si říkám, že jsou rozbitým telefonu. No, hele, vlastně docela jo. Co mám dělat jako jinýho? Tak musím aspoň teda... Tady nějaký agresivní typeček, tak... Jenom temperamentní, neagresivní, vole. Počkej, to bylo ale šestka, že jo? Když ho vyřadíš, tak dostaneš facku. Ale... Tebe nechci vyřadit. Já vím, že ne, zlata, tak... O čem to ale je teda? Přesně. Počkej, já nevím, co mám dělat teď, já se půjdem v rozpací. Zlato, jestli chceš, abych ti to ulehčil, já klidně půjdu. Ale já nechci, aby se odmyšel. Ale nechci, aby se odmyšel. Ne, tebe si ještě nechám. Tak dívám. To mě zajímá ještě. Dobře. Tak,
tebe to mi projde i telefon, ty vole. Hej, já prostě fakt nevím, já fakt nevím. Prostě třeba jedna, no. Není jedna, už je venku. Já se fotit tady nechce, vole. Běž domů už. Tak dvojku, no. Ty vole! Tak to jsem nečekal, hej. To bylo úplně jasný, kámo. Teďka jsem nezlomila nikomu srdce a hlavně sobě. Ukaž se mi. Rozbrej se, dělej. Prej, jo, nezlomila, dobře. No! Prej, už. Prej, už. Dík, jak mám zatáhlý. Čeká něco lepší. Kámo, proč jsi červená? Kuby, je proč jsi červená? Proč máš vyrnutý kaloty? Vadilo by ti přihlásit se do výměny manželek? Jo, to pro, je to mega divný. Jako, je to krásný bizár, ale určitě bych do toho nikdy nechtěl. A kdyby do toho moje holka chtěla, tak jí řeknu, že je mega divná. Takže jako sorry, já to fakt ne. Omlouvám se. Hele, snesu toho hodně, výměna manželek je vrchol. To je topka, no. Čtyřka, no, za mě to je úplně dělá, taky ne? Vůbec. Mega bizar jako svině, to už kámoradši prostě, no prostě, protože fakt jako výměna manželek v žádném případě, to fakt ne, to ne. To bych nedal. Já nemůžu být pokrytec, takže... Výměna manželek je můj nejoblíbenější český pořád, takže kdyby moje holka moc stála o to, že by se tam chtěla přihlásit, tak bych tam okamžitě šel a vyměnil se s nějakýma smažkama. Kdyby ses neměnil, ona by... Ale já bych chtěl jinak. Já bych se jako rodiny, ne? Smažku tady. Vyměňte mi tu moji smažku za jinou. A zkusím něco jinýho, kdo. Tak jinou imatron. Hele, šestka, výměna manželek, za mě mega vtipný. Prostě mám rád jednu, nemačkej mi hada a tady ty věci. Ten mačkáš mi kam. Mačkáš mi hada, pak mám rád frajerku ještě, jak říká prej. No já si nečistím zuby. A prej, proč si nečistíš zuby? Protože mě bolej. Hele, je to super zábava se na to dívat, takže víš, co já bych udělal? Řekl bych ti, Zlato, prosím, nejdeme tam, je to až moc, je to přestřel. Pojďme si lehnout. Tady, no, jasně. Co? Ej! Už jsou klidni. Já to myslím vážně. Ne, se s tebe začínám potit, ty vole. Asi to bude ten první, protože řekl, že typka je mega divná. Jo, tak bys řekl. Tak jako, jestli chceš do výměny manželek, tak jsi extrémně divná. Cože? Jestli chceš do výměny manželek, tak jsi divná. Nesouhlasím. Takže ty bys tam šla, jo? Já nesouhlasím. To je jako divný rozhodnutí, ale... Třeba to má... Vůbec neakceptuje tvoji duši. Třeba to je její sen. Třeba to je její sen. Třeba mi nabídli 20 milionů korun za fuzina. Jo. Řekni si o 30, ne, něco vyděláš. Tak 20 bude stát jenom za 20 bude chodit do výměny. Takže jako fakt si zatím stojíš, jo? Už tady něco gauče. Ty vypadně! Měna manželka je fakt bizár, do toho bych taky nešla, ale prostě... Přesně, nechceš despotu. Jsi divná, jsi mega divná. Do tohle. Kámo, můžeš jít už? Úplně. Kámo, neříkala finální rozhodnutí. Aha. Tak prostě, no. Finální rozhodnutí. Mega divná. Tak mám jít už, mega nebo ještě divný. Máš nějaký proslov? Prej. Nebo máš ještě nějaký proslov? Už můžeš moc zlovo. Ty. Mě vyhodila. Prohoj. Hej, tak jako už nikdy spolu nikam nejdem, to je konec. Ty vole, kino dáme. Žádný kino už nebude. Jsem si teď vzpomněl na tu hovkový knedlíky. Teď dáte hovky dávat do knedlíku. Můj mám dělal taky dělal hovkový knedlíka, jsou výhodní. Bez hovek, no. Počkej. Užil si, víš se nejvíc. Užil si, zašukal si. Jo, Robin, ten nezlob se, ale do hovkovýho knedlíku nepatří knedlík. Robin, ten nezlob se. Limitovaný merch Nemůžeš přijít pozdě, když nikam nejdeš, je právě v prodeji ve 4 různých barvách. Modrá, bílá, černá a šedivá. Odkaz máš v popisku pod videem, tak nabíhej vybrat si svůj kousek, dokud ještě nějaký jsou online. No, já bych se s tebou okamžitě rozešel. Ty řekl, já ty žaludé, ne? Já bych tam čupte a vodu a fantomace. Takže ahoj, jmenuji se Tinka, je mi 24.
A mám ráda, když jsou kluci zábavný, vtipný, když mě umějí rozesmát, ambiciozní a takový ty všechny dobrý věci. Ahoj, Tinko, já jsem Šestka. Čau, Šestko. Máš bílej svetr, jsem viděl teď, jak ty prošla. Nemám bílej svetr, jo, to byl klám. Jo, tak to mám Tereza. Tak jo, takže jste ready? Yes. Tak jedeme na první otázku. Co kdybych ti rok tajila, že jsem neplodná? Co bys potom dělal? Ty kokos. Dávám chviličku. Já Šestka začínám. Šestka. Pro mě by to byl docela jakože velký zklamání. Mm-hmm. Na jednu stranu vím, že to je hodně osobní věc, ale myslím si, že kdyby jsme spolu byli rok, tak už za ten rok by si mi to měla říct, protože mi přijde, že to je hodně, hodně jakoby věc obou. Už potom. Že dříve prostě před vztahem, jasně, je to jenom tvoje věc, ale když jsi s někým vztah rok a prostě chceš s tím člověkem jakoby se snažit vybudovat nějakou budoucnost, mm-hmm. s dětma a všechno, tak by si měl vědět, jak ten člověk na tom je. Yes. To souhlasím celkem, takže další odpověď, kdo se hlásí? Já bych to musel hodně dlouho zpracovávat, protože by mi nejvíc vadilo to, že si mi to zatajovala, že nelhala vlastně, než to, že máš jako nějaký zdravotní problém. Takže bych tě spíš pranířoval za to, že jsi nelhala a zatajovala. To taky docela sedí k mým myšlenkám, takže zatím se vedete moc dobře. Ne, další. Česká pětka, víš. To prostě no, no jasný, je mi to jasný. Čtyřka. Samozřejmě, asi by mě to trošku jako naštvalo, že je to prostě jako lež, která je docela jako, je to hodně důležitá věc, myslím. Za prvý je to pro tebe rok jako docela těžký a nepříjemný v tom, že mi musíš zatajovat takovouhle věc a víš, že přijde situace, kdy mi to budeš muset říct. Druhá stránka věci je to, že i když by to pro mě byl velký šok, tak jsem, myslím si, v tomhle tom natolik gentleman, že pokud bych tě miloval, tak bych s tebou zůstal a řekl bych prostě, že to zvládneme nějakým způsobem dál i bez tohohle, prosím. OK, a ty jsi byl číslo? 4. 4. OK, takže vyjde takhle odzadu teďka teda, jo? Yeah. Dobře. Myslíš, že jsi to úplně zandal, ne? Ne, pro mě, brácho, tohle, hey, ne, poslouchej mě. Nebo si odfoukáváš od pistole, jak jsi to sundal. Ne, zvrne. Ale já jsem nelal, víš co? Dobrý. Ty furt lžeš. Oh. Tak pojďme další odpověď. Šestka. Trojka. Mě by nevadila samotná neplodnost, protože to je věc, co se prostě dá nějak řešit, ale to, že bys mi rok lhala, tak je úplně no-go. Pro mě komunikace naprostý základ. Vím, že některý holky mají rád něco jiného, třeba že někdo mlátí špinavýma botama vo hlavu. Jedna je tady ta kamerou. Ale, okay. Ale pro mě je prostě komunikace naprostý jako základ a spíš by vadilo to lhaní, který za mě jako není absolutně jako OK. Docela se vám ty odpovědi shodují teďka, takže to bude celkem těžký. Dvojka. Já bych si na to řekl, že to je super, že už to můžeme přestat dělat s kondomem. A následovala by ještě potom nějaká jako racionálnější odpověď, nebo takhle bys to ukončil? Já ukončil bych to, samozřejmě jsem si dělal srandu, protože jsi sama říkala, že máš ráda zábavu. Ano, ano. Takže tady ale cením plusový body, že si to takhle pamatuješ. Pamatuju si, protože poslouchám většinou holky, co říkají, ale to je jedno, to tady stejně nevyhrává. To tady stejně nevyhrává, samozřejmě. Lásko, já bych ti řekl, že mě moc mrzí ten tvůj postoj, že si myslím, že jsem dost vážený člověk v tom životě, nejbližší, dá se říct, kterým bys to, jako tohle to určitě měla říct. Protože kdo jiný by tě měl v tomhle tom pochopit než já. Asi bych naštvaný nebyl, bych trošku zklamaný a pak bych to s tebou samozřejmě chtěl řešit tak, jak ty bys uznala za vhodný. Výborný. Tohle byla velmi pěkná odpověď. Teď si byl šestý. No tak pojďme asi poslední, teda teďka. Teď si všichni říkají to samé, co teďka. Řekni opak a zaboduješ. Oh shit. Red flag a vypadí. Ne, tak mě by taky zamrzelo prostě vlastně to lhaní rok, kvůli tomu, že nemůžeš oplodnit. Prostě přijmi to jako důležitá věc a zároveň věc, se kterou se v dnešní době prostě už dá pracovat nějak. A prostě blbost, kvůli které lhát, to je úplně zbytečné. Mm-hmm. No dobře. Takže teďka se mám teda vybrat někoho. No, nemůžu říct, že by byla nějaká vyloženě nejhorší. Myslím si, že jste se docela shodli, takže spíš teďka jako přemýšlím nad tím, jak jste to podali každý. A za mě asi jako nejmín zajímavá odpověď byla číslo 1. Děkuju. Takže se omlouvám číslo 1. Jestli rasista náhodou. Čauko. Tak promiň. Jsi moc vysoká na mě.
myslíš, že holka je tvoje ozdoba? Tady se dávejte pozor. Čau, moje jméno je Sandro a myslím si, že jo. Tak to bylo ale jaký číslo, kdo to řekl? Ne, nikdo. Kdo to řekl? Ne, to bylo mimo hru. Píču. To je sranda. Dvojka, tak, dobře, pojď, dobře, pomé. Dvojka. Já si myslím, že rozhodně holka je ozdobou pouze v momentě, kdy ona sama chce být tou ozdobou. Mm-hmm. A v tom bych ji maximálně podporoval. To znamená, že když ona mi řekne, já se musím takhle oblíct, já se musím takhle namalovat, protože chci být vedle tebe krásná, hezká, tak ji to vždycky, tak ji v tomhle vždycky jako podpořím, ale řeknu jí vždycky, lásko, já ti stejně miluji nenamalovanou tváří. Takže asi takhle. A to si byl číslo? Dvojka. Dvojka, OK. Můžeme další. Trojka, za mě není holka prostě vyloženě jako ozdoba, přijde mi to takový, prostě je hrozně prázdný a nechci mít holku, která bude prázdná. Mm-hmm. Holku, se kterou můžu pokecat a se kterou si rozumím, protože dobrý, že je hezký, je to být fajn víkend, ale dílek víkend to většinou není, takže určitě nechci nikoho, kdo je jenom ozdoba a nedává mi to vůbec smysl. OK, taky pěkný. Čtyřka. Já si myslím, že holka nikdy nemůže být ozdoba, protože bych to pak bral, jako že ji beru jako věc prostě. Uh-huh. Za mě holka může být velmi dobře reprezentativní. To znamená, že se opravdu velmi hezky dobře oblíkne, půjdeme na nějakou večeři a bude mě jako reprezentovat i sama sebe, náš vztah tím, že prostě je fakt krásná. Uh-huh. Ale abych jako přímo jako řekl o holce, že jako ozdoba, to mi přijde jakoby trošku jako disrespekt, je to prostě ošklivý vůči ní. Je to pak braný, mm-hmm, jakože v podstatě svým způsobem jako věc, takže takhle asi určitě. Ježiš, to bude hrozně těžký. Pětka, samozřejmě, že není žádná ozdoba, žena má být parťák do života. A žena, jediný způsob, jakým by měla být ozdoba, je ozdoba, která rozzáří mé srdce. Tak to bylo moc hezký, jo. To je falešnej buzera, teďka, jo? Ty to za rostek. A ještě jeden je na řadě, že? Poslední. No. Mm-hmm. Já jenom chci říct, že se tady bavíme o nějakém slovu ozdoba, což pro mě vůbec nic neznamená. A na druhou stranu, já bych sem chtěl být ozdoba tý svý ženský a nejenom ona mě. Mm-hmm. Takže samozřejmě, ať vypadá, jak vypadá, prostě chtěl bych sem, aby jsme pro sebe měli. Já jsem se to tak zamotal, že mě to nebaví. Ale pořád ti chápu, ale pořád jsme na té stejné vlně. Prostě chtěl bych s ní jet furt na té stejné vlně a je jedno, jestli ona je ozdobou mojí nebo já jej. Mm-hmm. Já bych se chtěl, aby jsme si v tomhle rozuměli. Ty jo, tak tohle je asi jako, to je hrozně těžký. Protože všichni jste dali takovou odpověď, která jako mi sezí. Fuh, já vůbec nevím teďka podle jakých měřítek vás mám jako hodnotit. Myslím si, že pokud si správně pamatuju, nejkratší odpověď měla číslo 2, jestli si to pamatuju správně. Já myslím, že ne. Dvojka byla zrovna jakože hodně vytuněná. Cítíš, že jsem tlustej, že? Tady nějaký bromance, OK. On má no trošku komplexy. To je hrozně těžký. To je hrozně těžký. A já se asi prostě budu držet ty první myšlenky, takže asi dám dvojku. Že bych je proplskala. Je normální tady. Úplně úplně to je normální. Promiň dvojko. Promiň. Ale já vlastně. Nemůžu, protože já s dnešní hrou velký problém. Už po třetí holka řekla, že by byla propleskaná. A třetí holce se to kurva líbí, holky, no tak, co s váma je. Ale tak na tom asi něco bude tím pádem, ne? Stop, dva, kůna, a stop holkám, který to chtějí, ale dojde něco se sebou. A je to v píči. Tak jo, můžu vám dát další otázku, jste připravený? Mě by to pohodilo ten bytek těch vlasů. Dáváš tu otázku monoklama nebo bez? Bez monoklu. Okay. Bez monoklu. Tohle není tak těžká. Jak moc ti vadí, když by tvoje holka mluvila často zprostě? Tak mě to mega nevadí. Myslíš, co za číslo? Česka, promiň. Já jsem hrozně sprostej, takže já jako jsem s tím v pohodě.
Ale zase na druhou stranu mi vadí, když holka se mnou mluví jako, že s kámošem. Mm-hmm. Jako, že hej, brácho, a tady to. Ne, ale když řekne třeba, ty vole, do píči, to no mi jako nevadí. Okay. Jsem jako v pohodě. Ale vadí mi, kdyby mi říkala, hej, ty čuráku, tady to, tak to by mě sralo. Ale kdyby mi prostě řekla, ty vole, to je v píči, prostě tady, tak s tím jsem jako mega. Hej, ty čuráku. Dobře. Pětka, já nemluvím moc prostě, takže já taky mám rád, když holka mluví prostě. Mm-hmm. A kdyby bylo jako až moc prostě, tak bych si asi nechtěl být, protože mi to přijde strašně takový nesexy, bych řekl. Ok. Těžko, já si myslím, že to je hodně o tom, jak jsou lidi, když, jak je ten pár v tom vztahu naučený prostě. Jako, myslím si, že jsou vulgárnosti a vulgárnosti. Je to takový to, když si umějí dva říkat takový to debílku a tohleto a vidíš, že to je sranda, a ne, že tam do sebe budou hlákat jako čuráku, mrtku a takhle, tak to si myslím, že je špatně. Takže za mě jako, myslím si, že nějaký vulgární slova v tom vztahu, proč ne, jako u sexu, že jo, taky si nadáváme, to známe všichni, ale jako, aby jsme chodili, jak šli na ve... Jak jsme šli... Ty zlobidlo jedna. Ty jeden nehezký člověku. Ale jako myslím si, že by bylo třeba blbý, kdyby jsme jeli někam třeba, řeknu, tramvají, jo, a ona by mi řekla, můžeš mi dát ten lístek už konečně stopnout ty kriple skurvenej? A bych řekl, jasný, ty mrtku, užu. Jo, to je asi, asi jako myslím... Pačky tu stopku, koštěli. Kdy nám to jede, ty smrde? To už by asi bylo blbý. Nepustíš tady tu starou píču, prosím tě, vzete. Můžeš zaplatit ty lístky, ty smrde? Ano, to máme. Takže jak říkám, vulgárnosti a vulgárnosti, no, prosím. Jasně. Jinak byly ty srandy s Českou, jo. Nebojte, já vnímám i vaše rozhovory takhle mezi tím, jo. Trojka, kdyby jsme byli kámoši, tak s tím jako nemám problém, když moje kámoška mluví prostě, tak se s tím úplně v pohodě, ale nechce, aby moje přítelkyně mluvila prostě a nahrávala mi, že jsem mrtka a takhle. Je to fakt divný prostě. Nevím, ty jsi, ta, ty jsi taková mrtka. Polpucem v hodinčkou. Takže jako nejsem tvoj podomšek toho, že by holka prostě mluvila nějak extra prostě. A taky souhlasím s tím, co říkala Pětka, že to není úplně, úplně sexy. Vůbec není sexy. Takže tak. No, vy jste to vzali docela z hurta. Byl to krásný večer, zlato. Vás prostě nepočítala jsem s tím, že to budete brát až takhle. Ale mám určitě dvě odpovědi, se kterýma se stotožňuji úplně a dvě odpovědi, které jsou takový u mě 50 na 50. Takže za mě asi číslo 5. Hrobové ticho. A taky nebudu machat, budem na ulici, budem bezděláci. Začnu tě fotit, budeš ukazovat prdel, budu to prodávat, vydělávat na tom prachy, nedám ti ani korunu. Poslal bych tě na stavbu a tam bys jel, až bys si chcípla normálně. Dobrý večer, pánové. Tak to mega. Česka říká, že jsi bombička. Mega hotová. Takže já se vám asi na úvod představím. Já se jmenuji Adriana, je mi 21. Adriano! A je to tady zase. Yes. Z jakého filmu to je? Z jakého filmu to je? Roky. Výborně, výborně. Sedmička? Jenom ještě na úvod, čemu se teda věnuju, co mě baví, abyste věděli. Tak věnuju se fitness, primárně zdravýmu životnímu stylu. Jsem vlastně fitness trenérka. A zároveň se věnuju sociálním sítím a přiletěla jsem z Ostrova. Wow. Wow. Ona byla na tom, na Guantanamo. Tak jo, může být na to? Byla jsem na dovolený, jo? To víte. Byla jsem na dovolený, přesně tak. Dal bys mi druhou šanci, kdybych tě podvedla? V životě bych ti druhou šanci nedal, protože druhý šance... Nikdy nevídou. Za mě. Takže to je asi celá odpověď. Druhá šance, když si mě podvedla, tak si můžeš žít nikam jinam na ostrov. Jestli to funguje na ostrově, tady ne. Kdybych už to pochopila, teď nebyl. Sorry. Pětka, taky bych určitě nedával druhou šanci. Nedává mi to smysl vůbec, pokud ti nestačím já sám, ani by kámoš, tak tak prostě smysl nedává rozhodně ne.
Řekl bych tě, že... Co? Jak to milion rozesmál? Samozřejmě, jo. Řekl bych tě, že jsem zapytal se sestařem. Cože, ještě jednou? Sestařem. Šukala. Já to prosím. Šukala se jednou, pojď šukat. Jo, to je tohle. Lásko, prosím tě, ne, prosím tě, já to jenom dotočím. Čtyřka za mě je to prostě absolutní nesmysl. Já druhou šanci určitě nikdy v životě nedám. Jo. Trojka, já na to taky nevěřím. Za mě v momentě, kdy jednou podvedeš, tak to uděláš znova, ať je to za jakýchkoliv okolností. Takže já 100% proto nejsem. A v momentě, když mě holka podvedla, tak bych to s ní určitě ukončil. Protože nedává mi to smysl a hlavně ta důvěra, když je nalomená, tak to nechceš být ničem toxickým, ničem takovým, nemám o to zájem. Mám rád svůj klidný život a chci, aby tak zůstal. To byla trojka? Jo. Krásná odpověď. Dvojka, takhle, se asi nebudu hrát na úplného hrdinu. Vím, co je dobře, vím, co je špatně. Vím, že vevnitř bych určitě nechtěl ti dát další šanci, ale znám se, že když jsem zamilovaný, tak jsem vždycky zamilovaný úplně jako, takže pro mě ta holka je vždycky jediná v celém vesmíru. A sám se bojím toho, že bych dokázal asi tu druhou šanci dát, i když vím, že by to třeba nemělo smysl, tak já bych to asi nedokázal. Kdybych byl fakt jako úplně mega zamilovaný, tak bylo by to těžký pro mě. Jednička, já bych to asi určitě nepřekousl, protože jak jednou narušíš tu důvěru, tak už to prostě nikdy neslepíš zpátky, budeš toho člověka furt podezírat s něčím a už by to prostě nedělalo dobrotu a vedlo by to vždycky jenom k tomu špatnému hádkám a věcem okolo, takže určitě ne. No, pane jo, takže 5 z vás vlastně odpovědělo plus minus podobně, až teda na dvojku, pokud si dobře pamatuju, že ten jediný by druhou šanci dal a jediný se odvážil to říct, takže si ho tam ještě chvilku nechám. A nejvíc stroze mi odpověděla 4, pokud si dobře pamatuju. Ale jinak chci říct, nebo podotknout, že souhlasím s každým jedním z vás. Druhý šance se asi dávat nemají. Z druhé strany, když člověk miluje, tak se to prostě srdci úplně neporučíš. Ale někoho vyhodit musím, takže se omlouvám, ale 4. To se neomlouvej. Jsi udělala nejlíp, co jsi mohla. Tak já jsi pomohla. To uvidíš. To je ty. Hej, hej. Tak teď budeš mega šťastná. Ola, prej, ještě, kurva, tě neomlouvám. Ještě jsem ho poslal do prdele. Mě zabije, Fráňo. Prej trojko. Tak co teda? No tak dobře. Tak první kolo máme za sebou. Otázka číslo 2. Jste ready? Yes. Pojď na to. Po jaké době si myslíš, že bychom spolu měli bydlet? V rámci vztahu. Já počítám. Tyjo. Tak jako minimálně jednička, minimálně rok bych tam určitě dal nějaký rozestup. A pak je to prostě jenom o pocitu, když to prostě cítíš, že s tím člověkem tam je vibe, chceš s ním být, ušetří ti tady spoustu času, takže prostě by mi to nevadilo po roce třeba, ale musí tam prostě vědět, že to bude v pohodě všechno a třeba neposere se to za rok. Zkuste se k sobě nastěhujete brzo, nevím co takového, takže tak. Děkuji. Dvojka, já si myslím, že by záleželo strašně na tom, v jaký pozici bychom oba dva byli, jestli bychom bydleli ve stejném městě. A měli bychom tu možnost strávit čas u tebe nebo u mě. To znamená, že bychom se mohli poznávat víc a víc. Myslím, že neexistuje správný čas, nebo jako říct, jak dlouho by to mělo být. Myslím, že to může být třeba za 14 dní a zároveň to může být s někým třeba za 2 roky. Takže tak. Trojka. Nemyslím si, že je tam nějaký úplný časový limit, jakože nutně jsme spolu půl roku, musíme spolu jít bydlet. Určitě to není věc, na kterou bych chtěl tlačit. A ani bych nechtěl, aby na mě s tím holka tlačila, protože já bych 100% nebyl ten, kdo by jako na tuhle věc tlačil. Takže myslím si, že aby to bylo přirozený a určitě jako nesouhlasím třeba s dvojkou, že po 14 dnech, to je za mě úplně nesmysl. Jakože jasně můžete se milovat a tak, ale prostě po 14 dnech o tom člověku nic nevíš, takže za mě potřebuješ o tom člověku něco vědět, pokud s ním máš sdílet jednu domácnost. Takže chce to čas, ale nemám to nějak ohraničený. Jitka.
Láska nezná hranice, láska nezná čas. Proč se rozesmíváš sám, už ty debil. No, já se smím sobě. Takže... Ale slyším. Takže za mě, já vím, že kdybych tě měl rád, tak byste ho chtěl být pořád. Takže v tomhle nemám žádný časový ohraničení a vím, že by to bylo klidně hned. Čaj. Tak to je nekdy. Ještě šestka. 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 Tak pojď. Šestka. Šestko. Tady baby. Gratulujeme. Chtěl bych to úplně jednoduše. Prostě nastěhoval bych si tě v tu chvíli, kdyby si mi řekla zlato. Dneska bude krásný den. A já bych řekl, to je tak pozitivní člověk, ty vole. Že s tímhletím chci trávit každý den. A je mi jedno, vole, jestli to je po dvou, po třech, po čtyřech dnech. Kámo, já jsem se nastěhoval, právě jsem poprvé v tom a bylo to nádherný, vole. Kámo, cože? Trošičku se naučte, vole, trošičku žít, nebuďte úzkoprsí, ty vole. Jděte prostě do toho života po hlavě. Je tak. Pane, jo? No dobře. Poslední odpověď se mi velice zamlouvá. Díky. Kuráž do života, to ceníme. No, ovšem, myslím si, že dvojka a tuším, že pětka by do toho taky šly docela po hlavě, že po 14 dnech a relativně hned. S tím já asi taky nemůžu úplně, že souhlasit. Já souhlasím spíš s trojkou, jak říkal, že musíš toho člověka víc poznat. Víš co, proč s někým bydlet hned a vykrádat ti byt, co budeš dělat? Jasně. Zabiješ ho. Takže za mě asi v tuhle chvíli dvojka, omlouvám se. Bye bye. Čau, bro. Goodbye, my friends. Kuby, já bych tě nevyhodil. Ale musím říct, musím uznat, že všichni odpovídáte moc hezky, že se mi to líbí. Mají tak to má být. Tady ty držku poprosím tě, ty vole. Pohádkáři, vole. Šestka byl, že? Ej, trojka je totálně vymrdan. Tady nelžu. Aspoň nelžu, no a co? Ale je to totálně jebe. Ale upřímnej, kurva. Tak, uklidníme se, panstvo. Jsme připraveni. Máme se na šestku. Takže, jak moc je pro tebe důležitý styl oblékání u holek a co kdyby se ti nelíbilo, co nosím, když by to nebylo nevhodný? Hele, pojměme to takhle, že prostě jestli je u vás důležitý to, co holka nosí a jestli byste třeba byli schopní nějakým způsobem tolerovat to, že má nějaký svůj vlastní styl a vám se to třeba tak úplně nelíbí, ale máte tu holku jako rádi. Pačí šestko, yes. Takže za mě šestka. Za mě jakože je v klidu, jako pokud nemá špinavý boty, protože nesnáším na okách špinavý boty, to je úplně ostuda, ty vole. Mm-hmm. Jestliže máš špinavý boty, tak bych normálně vzal ty boty, boty. Prázkl bych jí s ní přes křik. Ale jinak mega pohodě, ať to si klidně, ať se chodí jak emo, jestli jí to sluší a baví to a mě to přitahuje, jakože latex tady ty věci. Ale je to jako klídek, klidňánko. Dobré. Co je na tom dobrý, jo? Podle mě je důležitý pětka, podle mě je důležitý, co má ta holka v sobě, ne na sobě. You Asian Templars. Já za to nemůžu, no. To jsou fakt puberťáci, vole. Jo, to je hrozný. To je to, co má v sobě. Takže je důležitý, co má ta holka v sobě, ne na sobě. A kdyby to nebylo úplně vyloženě, jakože fakt jako, že vypadal jak bezďák a styděl bych se třeba za ní, tak by to vlastně OK, takže za mě ale i ten bezďácký styl vlastně se dneska docela nosí, takže víceméně fakt je to celkem jedno, já to taky rozřeším. OK. Trojka, za mě by se holka měla oblíkat tak, jak ona sama chce a neměl by do toho podle mě týpek vůbec kecat. Pozdravu předchozí účastnici Petru, která mě za to vyhodila, že chce, aby lidi přikazovali, co má dělat. A OK. Neberu, ale já si stojím za svůj odpovědí, že prostě týpek by prostě neměl holce přikazovat, jak se má oblíkat, má se oblíkat tak, jak je jí to prostě příjemný a tak. Takže pořád jsem rozhořčen. Jednička, takže
ať se oblíká, jak chce, je to na ní. Pokud se v tom bude cítit prostě dobře, pokud se v tom bude cítit prostě dobře, já ji v tom podpořím, řeknu, že je krásná, že ji miluju a whatever, já se taky oblíkám tak, jak chci, takže nechci nikomu přikazovat, takže aby se oblékal podle sebe. Co? Co chceš říct? Pojď, co chceš říct, řekni to. Ty jsi lhář, skurvený, nevyhraješ. Kámo. Rozhodni se podle srdce, Adri. Zatíčka, v tuhle chvíli musím asi bohužel souhlasit s číslem 6. Ne! Co? On by ti dal normálně... On by ti dal botou přes... Píčo, hej, vy holky, půjde, máte hlavě moc guláže. Vy potřebujete, aby vás... Ne, já mám moc nervy na tohle. Ne, hele, já jsem tady na posledu. Já normálně taky, já se zdávám, protože holky chtějí... Adame, čau, bráko. Čau, to je hrozný. A holka, hej, já chci mega svobodu. Ale říkej mi, co mám nosit, já. A prosím, plácej mě, špiravej mám botama přes cigáry. Yes! Prosím, holky, my to máme rádi, že jo, všecko. Yes. Jo, všecko, ty jsme souzený. No jak si holku, která není z téhle doby, prosím. Takže tohle je různý. Já musím vyšoupnout v tuhle chvíli číslo 1. No. Jako bys to nikdy nezažil, Bruno. Ale v žádným případě s tím nesouhlasím. Já musím říct, že nevím, jak to nesouhlasím, je to skandál. Hezky už jsem dostal po druhé kopačky, že? Jsem si zvykl. Celý video bez cenzury má skoro 2 hodiny a najdeš ho na herohero.co/prajaoriginal. Odkaz máš v popisku pod videem a tady máš takovou malou ukázku, na co všechno se na Hero můžeš těšit. Tak já myslím, že jak svou rakle máme vejce! No, já bych se s tebou okamžitě rozešel. Ty řekl, já ty žaludé, ne? Já taky nebudu machat, půjdem na ulici, půjdem bezděláci. Začnu tě fotit, budeš ukazovat prdel, budu to prodávat, vydělávat na tom prachy, nedám ti ani korunu. Takže totálně znesvětníme svatyni. Trojka, absolutně bych se s tebou nebavil, zavolal bych tvojí segře a okamžitě bych jí ošukal. Řekl bych jí, hele, tvoje segra chtěla trojku, takže my to dáváme spolu a začal bych chodit s ní a ona by s tím byla mega v pohodě. Poslal bych tě na stavbu a tam by si jel, až by si chcípla normálně. A dostal bych si to s tím kámošem a ty by si jenom koukala. Nemám úplně nic speciálního, prostě já bych hrozně chtěl jenom doma ležet, vole, v posteli, vytáhnout more z trenek prostě. Chcete narvaný chytrý hodinky? Mám tady pro vás Niceboy Smartwatch GTR. Do konce ledna na ně máte slevu 40% plus dopravu zdarma po České i Slovenské republice. Stačí zadat slevový kód Práža 40. Budete mít pod dohledem zdraví, pohyb i spánek, takže jak se říká, nemůžeš být zmatený, když všechno vidíš. Baterka vydrží až 5 dní, takže i když půjdeš třeba pěšky z Brna do Prahy, tak pořád budeš mít všechno pod dohledem. No a odkaz na hodinky máš v popisku pod videem, takže se na to určitě podívej. Hodinky od Niceboye.